Čau lidi, já vás vítám u Let's Play na magickou hru té, neboli Trajn. Jak už vidíte, konečně jsem to odhalil, tady ten nápis snad nepřehlíd nikdo, ne. Takže začneme novou hru. Nebude to jako úplně blind Let's Play, ale nedohrál jsem tu hru, nedohrál jsem ji. A aby to byl zajímavý Let's Play, dáme nejtěžší obtížnost. A kuchyte se intrem. Kingdom was prospering, but peace could only last so long. The old king died. With no descendant to the throne, the kingdom fell into chaos. Lust for power blinded warriors and wizards alike. New kings emerged, only to fall the next day. But the madness of men would soon be overshadowed by a far greater evil. The magic that once gave life and good fortune had transformed into something sinister. One by one, grave by grave, the dead began to rise, feeding off the energy that grew stronger with each passing night. Fear spread throughout the kingdom, and it was soon abandoned. But something was about to happen that would change the On the outskirts of the kingdom, near the academy, a thief carried out her cunning plan. Takový briefing, kdy se setkáme se všemi hlavními postavami. Tady vidíte tu kouzelnou grafiku. Proto tomu říkám magická hra té. A nyní máme tady první postavu, což je zloděj, který umí střílet čípy. A taky se zachytávat za dřevěné ty povrchy. Tady tímto. Čímž je tato postava samozřejmě speciální, protože se může samozřejmě takto přehoupnout na místa, kam se jiné postavy nedostanou. Což je velice užitečná. No to jsou samozřejmě všechny postavy. A také se samozřejmě hodí na boj s nepřáteli na dálku. Což se jiné postavy nehodí. Strangely, the protective charms around the Takže tady máme poklad. Open chest E. Takže ona prakticky šáhla na ten poklad, na tohleto. A nemůže se toho pustit, jakoby. Jestli jsem to dobře pochopil. A tady se nám probouzí druhá postava, což je kouzelník. Kouzelník se absolutně nehodí na boj, s ním prakticky absolutně nejde bojovat. Za to se hodí při řešení různých hádanek, většinou teda nejlepší postava na řešení hádanek. Teď jsem si trochu mikrofon přisunul, aby mě bylo líp slyšet. Tak a hodí se tak proto, protože dokáže pohybovat s předměty, vidíte. Samozřejmě to spotřebovává manu, kterou můžete vidět tady, ten modrý, to červeně samozřejmě energie. Takže to tady odklidíme ty bedny. Nějak tato hra používá také engine, ne engine, jde na Frozenbiteu a má tam podporu Fisks, prakticky je tady Fisks, myslím, že povinný, bez toho to myslím ani nejde. Takže tady vidíte dvě tlačítka a tady se dozvíme druhou specialitu, to znamená, že když nakreslíme také čtvereček, objeví se nám bedna, což se také velice hodí při řešení různých hádanek samozřejmě a tak dále. A vidíte, dostali jsme se na stejné místo jako předtím se zlodějem, zlodějkou teda, abych byl přesnější. Tak. A něco toho dotkne samozřejmě i ten kouzelník. A samozřejmě také se nemůže od toho odlepit. Tak a nyní se setkáme s poslední postavou,
což je rytíř, což je postava hlavně důležitá na boj, protože je velice účinný, na, samozřejmě na boj zblízka, když je zloděj z dálky, kouzelník nepoužitelný, tak právě tady rytíř je určen pro boj zblízka, také samozřejmě dokáže mačem přesekávat různé předměty. Tohle jsou zkušenostní body, tam jsou zakomponovány do této hry RPG prvky. Ale především samozřejmě jde pořád o takovou skákačku. A ještě se může rytíř chránit štítem, když budete držet pravé tlačítko myši a také pohybovat s myší. Tak se brání útoku nepřátel. Tady jasně vidíte ten fisk z fakci. Už všechno padá reálně. A nyní se i s rytířem dostáváme na toto místo. Takže samozřejmě se stane také to samé, vidíte, že tady už nám stojí dvě ostatní postavy, samozřejmě to udělá to samé. Takže najednou se všichni zmizí, z ničeho nic. A my se dostáváme do druhého levelu. Nemůžu říct, že to první byl level tak nějak. To byl spíš jen takové představení postav. A nyní vidíte, že se objevili tady. A tady je to zajímavé, že si můžete libovolně měnit postavy. Vždycky se vaše postava, která je tady jenom jedna, a pokaždé se to změní na tu postavu, kterou právě potřebujete. Stisnu tím tlačítka 1, 2 nebo 3. Si můžete vybrat. Tady vidíte opravdu, že ta grafika je úžasná. A nyní vidíte naše nepřátelé, což jsou koslici. Takže vám předvedu boj. Pak jsou tady ještě lukostřelci, různí bosové jsou tady taky. Teď se musím dostat nahoru, protože jsem tady se tady zasek. Takže vidíte, že se můžete samozřejmě i přitahovat tím lanem. Jste pořádně rozhoupem. Oh, shit. Ano, tato hra mi připomíná tady tím Bionic Commando, moji jinou hru na Let's Play. Vzpomínám si tady bednu pomocí kouzelníka ji také odtáhneme, dáme si na ní ještě jednu, aby se měli jistotu, že tam vyskočíme. A přeskočíme sem a jdeme dál. Vlastně takovéto hádanky, kde budete muset využívat schopnosti postav, budete využívat a tady už vidíme využívat hádanky, no prostě budete řešit tady těma schopnostma. Takže tady vidíte už lukostřelce. Už já se tady obráním pomocí toho štítu. Před jeho útoky. A teď ho zničím. Takže tady to jsou checkpointy. Jakmile se dostanete k checkpointu, tak když vám zemře nějaká postava, tak u checkpointu, jakmile přes ně přijde, tak se vám zase zpátky vrátí, ale nebude mít všechnu energii. Ano, tohle to je jedna z mých oblíbených pasáží, protože se mi to nikdy moc nedaří. Tak doufám, že teď se mi to povede rychle, tady nezdržujeme, ale tady nestrácíme spíš moc času a já vás teda nezdržuju. A mi to samozřejmě zdržuje taky. No. Takže doufám, že jste pochopili princip, že tady tím kladivem musíme rozbít tamhle tu bránu. Bránu, zazděnou bránu tedy. Jo, teď už. Takže vidíte, že se tady opravdu zjevuje spoustu kostlivců. No. Takže použijeme zlodějku a víte, přeběhneme přes checkpoint a můžeme si znovu zvolit válečníka. A to doufám všichni pochopili. A když nájde si měli nazornou ukázku. To čumíš co, kostlivče? Myslím, že pak jsou tam i kostlivci se štíty a tak dále. Takže tady vidíme už velice nebezpečné přeskakování přes plošinky, které jsem s válečníkem nezvládl, takže postoupíme dál. Tady vidíme další checkpoint.
Takže zavře se nám brány a teď přijde takový fight, ano. Aspoň, že to je fight u checkpointu, protože vracet už se nemůžem. Takže vždycky stačí také přeběhnout a vždycky si obnovit válečníka. Takže tady vidíte, znovu budem používat schopnosti zlodějky. Můžeme se zhoupnout. Oj, no, ne. Jo, dobře já. Nejprve, proč tady používám zlodějku. Ale klidně to s ní samozřejmě jde vyřešit. Vidíte, porazili jsme i se zlodějkou. Tady vidíte dalšího lučišníka, samozřejmě šípům se dá uhybat. Není žádný problém. Tak, mám lepší míření než nějaký kostlivec. Ano, jsou to, je to přesná kopie kostlivců z Minecraftu. Ty lukostřelci. Tady máme další checkpoint. Tak tady vidíte další takový puzzlík. Celku jde o to... Prostě za sebe také poskládat, abyste mohli přejít. Samozřejmě. Nic složitého zatím. No to v celku není složitá hra na ty puzzly. Ale spíš na ty nepřátelé, tady asi využijeme schopnosti tady. Zlodějky, ou! Oh! To muselo bolet. No tady to nenávidím, to je velice nebezpečný, no nechci říct nepřítel. Prostě nebezpečná překážka. Takže víte, že blokujeme takto útoky kostlivců. Takže se chráníme štítem, tamhle nám jde další. Tak, bez problémů. Zatím procházím bez žádného failu, protože když vám umřou všechny tři postavy, tak se objevíte zase uspět u vašeho posledního checkpointu a musíte to projít znova. Ovšem, co je výhoda, je, že se už neobjeví nepřátelé zpátky. Mačkneme tady magický buton, otevřeli se nám dveře. Co si o sobě myslíš? No, já jsem spadl, já musím sám dělat, dobrý. Rychle změnit na zlo... Je, to jsem kliknul vedle okna, sorry. Ne, hlavně nepadej dolů. Měme jakou operaci, rychlou akci. Ne. No, tak se mi nepovedla. Dáme si sem také bednu. Jo, nice. Když se projdeme tady to nebezpečí... Jeli běž! Nestih to, ale... Naštěstí ho to úplně nezabilo, což je dobře. Samozřejmě. Tady to si ještě tak nějak pamatuju, ten začátek. Wow. Tak. Máme checkpoint, jak vidím. Tak. A nechci se dít pro to se, zase jsem hnul oknem. Pokud se ptáte, proč to hraju ve okně, protože takhle vám můžu nabídnout 16:9 HD video. O, teď jsem chtěl vzít s tím vážníkem, nevím, jestli si to prostě aplikuje na všechny postavy, nebo jenom na tu, která to veme. Ne. Protože nemám bohužel širokouhlý monitor. Ne, teď jdu někam pryč, jo. Takže vidíte, že to zatím není nic složitého. Zatím mi nezemřely všechny postavy. Teď by ten kostelec mohl si až někam doprčit, ale nesjel. Já vezmu si další checkpoint. A vím tady nějaký další puzzle. Jo, dobře, už myslím, že ho to rozmáčkne. Tak zablokujeme tam kostlivce. O, pozor, kostlivec je velice silný. Vidíme velice silného kostlivce, ovšem myslím, že to neotlačí celý. Tak pokračujeme dál. Pojďte se, kolik je tady opravdu už nepřátel a to je teprve první level. Tady nám začal šplouchat voda, já nevím, jestli teď je mě dobře slyšet, ale je mi to jedno. Aspoň si víc užijete zvuky ze hry. Tak zkusím trochu mluvit víc na hlas. Kdybych naopak byl slyšet zase hodně, tak sorry za to. Ale já se nad tím nemůžu být tak jistý, že?
Tak jde, pokročím dál. Ne, to je kámen, tam se nemůže přichytit.